Dobrý den dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to bude trošičku jiný video, bude to o Social Awards a co mi přijde trošičku divný. No, uvidíte sami. Abych vás uvedl nějak do děje. V roce 2019 jsem fandil Agrélovi, jo, chtěl jsem, aby to vyhrál a on to nevyhrál a já jsem si začal říkat jako, kdo vlastně pořádá Social Awards, proč by to nedali Agrélovi, protože to je fakt člověk, který inspiruje hodně lidí, který vybírá 100 000 na charitu a myslím si, že si takový ocení zaslouží. Ano, je to většinou jako, je to Twitch streamer většinou, už moc neuploaduje na YouTube, ale pořád, jakoby... Prostě... Ta osobnost si to zaslouží. Začal jsem googlit, dámy a pánové. Pokaždé, když si chcete hrát na detektiva, Google je váš nejlepší kamarád. Czech Social Awards. Dříve jako Czech Blog Awards, Blogger roku, Blogerka roku, je anketa, která uděluje ocenění pro českou internetovou komunitu na sociálních sítích. Blogery, blogerky a influencery nominují samotní fanoušci, kteří pro ně následně také hlasují a přímo rozhodují o vítězích ankety. Tohle je ta soutěž, jo? Možná jste to slyšeli, možná ne. Většina z vás bude jako who asked? Co? Co se děje? Co to je? Vůbec nevím, o čem to mluvíš, Rady. Chápu, v pořádku. Ale mě to velice zajímá jako influencera. Vůbec to není tím, že jsem jelly. To ti tak žeru. No, kdo pořádá Czech Social Awards, dámy a pánové? Ví to někdo? Social 21. Co je Social 21? Social Awards oceňují nejpopulárnější influencery, blogery, youtubery a hvězdy Instagramu, jejich tvorbu a inspiraci na sociálních sítích, ocenění, která propojují a sjednocují online svět s myšlenkou pozitivního vlivu a podpory společnosti Social 21 SRO. Navazuje na historii ankety Czech Blog Awards. Kdo řídil Czech Blog Awards? Czech Blog Awards řídili taky Social 21. Aha. Zajímavé, ok. A potom jsem vygooglil tady to číslo. A to mě hodí na firmu iMedium.cz. Co je sakra iMedium.cz? Začal jsem zase googlit. Co je iMedium.cz? iMedium je podle LinkedInu, a je, co si tam vlastně napsal, je number one Czech influencer agency. Ok. Spolupracujeme s talentovanými influencery se skutečným vlivem. Vytváříme úspěšné kampaně s nejlepšími tvůrci obsahu. Doporučení bude vždy nejsilnější formou marketingu Power of Influencers. Okay. A to nás dostává k jedné paní, která se jmenuje MD. Nebudu říkat její jméno, můžete si to všechno dohledat. Linky na všechno, o čem tady mluvím, jsou dole v popisku. Paní MD je jednatelkou a společníkem několika firm. Hádejte, jaké jsou to firmy. iMedium, Social 21. A ještě jedna hodně zvláštní firma, nadsoufany Eny. Začal jsem dál googlovat, o co se vlastně jedná, co to je za firmu. A našel jsem tady zajímavý článek v Mediáři. Mareše obchodně zastupuje blog média. Co jsou blog média? Tomu se dostaneme, dámy a pánové. Populární moderátor hodlá reklamou zpeněžit svá publika na sociálních sítích. Ok, zajímavý článek. Nabídku mediálních kampaní s opinion leadery v internetovém prostředí spustila agentura Blog Media. Na sociálních sítích bude obchodně zastupovat moderátora Leoše Mareše. Neplánujeme kampaně u předem zastoupených jedinců. Spolupráci máme s herci, modelkami, moderátory stejně tak i s blogery či youtubery. Paní MD nám tady popsala, jak to vlastně funguje. Majitelka firmy iMedium, pod níž agentura Blog Media spadá. Začal jsem mít na internetu, koho všechno zastupujou iMedium nebo Blog Media. Samozřejmě největší star je Anička Šulcová. Máme to tady napsaný. Pak tam samozřejmě patří nadsoufany Eny. A nabídky na spolupráce, což je zase iMedium.
a začalo to 26.12.2018. To je první, co jsem dohledal. To samozřejmě neznamená, že je nezastupoval třeba předtím, nebo s nima neměl nějakou spolupráci. Samozřejmě Kerry Kristen, Adam Mach, Andy Coconut, Zorka Hejdová, jo, Leoš Mareš, nevím, jestli to je pořád aktuální. My se vlastně můžeme kouknout na její stránku. Tady máme všechny jejich jména. Anna Schulz, Adam Mach, Luboš, Kerry Kristen, Aneška, no takže na co fan Eny. Mko, samozřejmě. Já bych teď udělal jednu věc. Já bych se kouknul na výherce letošních Social Awards, jo? Jdeme se na něco kouknout. Takže, Richard a Karin Krejčířevi, Estera Josefína, Petr Ludvík, Anna Julie Slováčková, Kovy, Petr Mára, Dominik Ferry, Anna Šulcová, Jitka Nováčková. Jitka Nováčková, tu jsem někde viděl, tyjo. Tu jsem někde viděl. No. Vítězové Czech Social Awards 2019. A Cup of Style, Jakub Gulab. Známý kolaborátor Aničky Šulcové. Fairplay Kovy, jasně. Jitka Nováčková. Go Global. Tady bych se trochu pozastavil a koukl se, co vlastně Go Global je. Kategorie Go Global hledá osobnost, která má ambice překročit hranice. Vítěz v této kategorii dostane příležitost zúčastnit se Global Social Awards 2020. Finalisté Jitka Nováčková, Not So Funny Annie, The Sickles, Honest Guide, Petra Lovelyhair. Dámy a pánové, můžeme se kouknout na content, který vytváří Jitka Nováčková. Nevím, jestli jsem hledal špatně, je to možný, ale většina jejího kontentu je v češtině. A můžeme se kouknout na content, který vytváří Honest Guide. Honest Guide vytváří skoro všechny videa v angličtině. Honest Guide je známý tím, že pokud chcete cestovat jako někdo ze zahraničí do České republiky, tak vám vždycky někdo doporučí Honest Guide. Je to prostě, je to tak. Jenom tak pro informaci. Vítěz Go Global bude pak reprezentovat Českou republiku na Global Social Awards 2020. Inspiration and Influence Anna Schulz, OK, Fun and Entertainment Bará Vodíková a byl tam, mezi finalisty byl i Hagrelus. Jen tak pro zajímavost, pojďme se kouknout v roce 2019 na Czech Social Awards. Kolik lidí bylo nějak spojeno s firmou iMedium? Jenom pro zajímavost. Jen tak pro zajímavost se koukneme na rok 2018 a budeme hledat nám známá jména. Jo? Luboš je celkem fajn, se umístil třetí ve Fun and Entertainment. Inspiration and Influence. Čtvrtá je Jitka Nováčková. Šestá je Kerry Kristen. Pak následuje vítězka třech kategorií. Anna Schulz. Instagram roku, videoblogerka roku, Go Global CZ. V Go Global se objevuje na druhém místě Not So Funny Annie. Blogerce roku se objevuje na desátém místě Natálie Kotková. Kdo je Natálie Kotková? Natálie Kotková vede blog The Natines a vyhrála nějaký ty blog awards v České republice. Blogger of the Year 2014, Newcomer of the Year, Top 10 Lifestyle Blogs 2015, Third Blogger of the Year 2017. A když se koukneme tady dolů, tak zjistíme, že Natálie Kotková pracuje jako Director of Social Media v iMedium. Co jsem pochopil, tak tohle znamená od února 2018 do současnosti. Jdeme se kouknout na nějaké ty LinkedIny. A tady máme Jitku Nováčkovou, winner at Czech Social Award 2019, iMedium. Ha. Třeba to mám špatně napsané, já nevím. Tady máme paní MD. Global Social Awards, nebo ano, samozřejmě Social Awards, CEO iMedium. Paní Anna Šulcová, influencer v iMedium, živnostník a youtuber v Tubru. OK. My se vlastně můžeme kouknout, kdo vlastní ty weby, jo, je to úplně jednoduchý.
všechny weby, jako je Social 21, iMedium.cz, Blogmedia, vlastní paní MD. Ale pozor, teďka tento rok byla změna. Letošní finálovou dvanáctku vybere z nominací odborná porota, která bude přihlížet k řadě kritérií od otevírání společenských témat až po zábavný přesah. Hlasování bude probíhat Janečkovou hlasovací metodou D21, která umožňuje rozdat více hlasů a najít tak společného schodu. Ohledně té poroty našel jsem pár zmínek na Instagramu, kdy se na to někdo ptal v roce 2016 a oni teda říkali, že tu porotu nebudou zveřejňovat, s tím, že tady ten rok to funguje úplně jinak. Lidi nominujou a oni teda potom ta porota vybírá. Jednou zmínku, kterou jsem našel na internetu, je opět je Mediař.cz, jo? V porotě, která se na výběru podílí, letos nově zasednou šéfredaktor Mediaře Ondřej Aust, který potom napsal ještě pár článků o Czech Social Awards. Ještě taková menší zajímavost pro lidi, kteří ho zajímá. Česká centrála cestovního ruchu Czech Tourism a dala na propagaci domácího a příjezdového cestovního ruchu během konání Global Social Awards 2 miliony korun Social 21 SRO. Jenom taková menší věc, která se stala. Opravdu všechny tyto informace si můžete najít volně na internetu, na Google, stačí vám hodina. Ale vy to nemusíte hledat, máte mě, všechno bude nalinkovaný dole v popisku nebo pod videem v komentáři. Můžete si jít kouknout a udělat si vlastní obrázek a vlastní názor. Teď tím videem nechci nikoho hejtit, protože si myslím, že to nemá cenu nikoho hejtit. Jenom jsem se chtěl zaměřit na to, jak vypadá ta soutěž a co se v ní děje. Přišlo mi to hodně zvláštní, že hodně osob, který reprezentují ty influencery v jedné firmě, dělají soutěž pro influencery v druhé firmě, jo? A mají to prostě krásně napsané na LinkedInu. Všechny tady ty informace si můžete dohledat úplně krásně na internetu pomocí Google. Má cenu tady to jako nějak ještě víc komentovat? Asi ne. Nemá cenu hejtit žádný tvůrce, který se na tom podílí, nemá cenu hejtit ani ty lidi, kteří to pořádají. Opravdu jako tohle to není žádný útočný video, tohle to jenom video o tom, že mě zajímalo, kdo pořádá Czech Social Awards a jak to tam funguje. A funguje to tak, jak to funguje. To je ode mě všechno, doufám, že se vám takový video líbilo, je to trošku něco jiného, než dělám normálně, není to žádná reakce přehypovaná, je to prostě takový jako talk, jo. A že se koukneme na nějaký téma a koukneme se, co zatím opravdu je, co zatím stojí. Myslím si, že to je taky zajímavý. Dejte like, feel like a my se uvidíme u dalšího videa. To je všechno.